To je ten tvůj hasiček, viď? To je ten tvůj hasiček, no jo. Ukaž nám ten čumák špinavý jeho, vožužlanej. Ukaž nám toho vožužlanýho nosandu. No, strašná vožužlan díra, podívej, ukaž. No, fuj, teda. Ani vyprat už to nejde, ty. Žužlane, vožužlanej. No, jo. No, co? Ty jsi žužlandíro, žužlandírová. Co tam je? No tam nic není. Tam nic není. Papa. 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 To jsme se báli teď, viď? To jsme se báli, že maminka odejde, viď? To jsme se úplně lekli. To jsme se lekli. No, tam máme toho druhýho hafíka, viď? No, to je ten náš druhý hafík.